Ahoj, to jsem já, Fénix, a vítám vás u dalšího dílu na Prince Persie Písky času na kanále Blau Shadow. Konečně jsme se dočkali dalšího dílu na Prince Persie Písky času. Doufám, že jste se na další díl těšili, já jsem se těšil hodně a jdeme prostě, kde jsme minulým díle skončili. Minulým díle skončili jsme přímo tady. A prostě máme si přijít pro ten nůž, který teď visí, pak visí. Myslím, že je teď na pravý nebo na levý straně, já si to teď nepamatuju, jsem to měsíc nehrál. No, doufám, že si vzpomenu. Nemám jít třeba tudy? Ne, to neprobiju, škoda. Ty farach nevíš, kudy mám jít, co? Mám třeba kliknout na tohle tlačítko. Počkej. Jež na stranu. To není sranda. Vážně, to není sranda. Aha, já myslím, že je. Tak sorry. Ne, ty dveře taky ne. Co si myslíš, že jsem? Rustam? Ach jo, přestaňte si utahovat. Můžete mi nejdřív pomoct a potom si utahujte. Co tady máme dělat? Asi to nepamatuju. Ach jo. Asi tu sochu máme posunout, ne? Yes! Tak. Dvojí dveře, no. Znamená, že takhle. Počkej. Tak a odemkl jsem dvojí dveře. Rychle! Dokud to ještě je. Rychle, rychle. Písek. Skvělý. Tady máme páčku. Páku prostě, jdeme jen s ní pohnout. Otočit na opačnou stranu. Prostě to je jedno, prostě to otočíme na opačnou stranu a uvidíme, co pak nám to udělá. Aha, otevře nám to kanál, aby to vypustilo vodu, no. A to nám pomůže jako jak. Voda opadla. Voda opadla, to jsem si nevšiml. Loo, tyjo, bez ní bych já byl tady úplně ztracený. Ne, počkat, ale co teď, jak máme dělat? Já mám třeba posunout tu kostku. Vypadá to tak, že asi ano. Tak jdeme posunout kostku. Nebo. Ta počkat. Páky. Cože? Jaký páky? Počkat, tohle kliknu. Mě by zajímalo, co dělá to tlačítko. No, ale to je první zaseknutí, kde jsem se zasekl, no. Tak to je úžasné, no. Ale nejdřív ty skoky, teď jako hádanka, kam mám jít. Mě hádanky moc nejdou. Nemám třeba udělat toto. Ne, ale ty počkej. Tak jak to mám posunout? Jo! Konečně! Už jsme našli cestu. Ty, můžeš tam skočit? Díky, že jsi tam konečně skočil. A teď se otoč
otoč se na opačnou stranu. Tak skvělý. A teď jdu. A teď uděláme hromadu. Aha, a ten to už nepřeskočím. Tady je nějaký klam a ten se mi nelíbí. Ty oběž na stranu, pleteš se mi pod nohy. Ježíš Maria. Mě by zajímalo, kdo jí dělal tu chůzi, protože ona se mi někdy plete do nohy a to se mi nelíbí. Ne, to fakt nepřeskočí. Jsi v pořádku? Ano. Ano, jsem v pořádku. Jsem se nezabil. Vidíš, že jsem mrtvej? Ne, tak vidíš. A nemám třeba skočit na ten stupíň, prostě na to, co drží třeba... Já si to otočím, protože mě to nebaví furt skákat dokola. Ne, počkej. Určitě musím skočit na Určitě musím skočit na ten stupínek, že jo? To je divné. Jako bych to už někdy zažila. Vážně? Tak to bych nevěděl. Jako kdyby jsem to ještě zažila před chvílí. Jít jsem tady před chvíli vrátil. Princi. S tebou mít spolupráci, tak to fakt stojí za to. Ach jo. Farah se vrací a teď princ skočí nahoru. Tak, skvěle, vyšlo to akorát. Ta Farah tamhle je, no, tamhle dole. A teď hopla, skvělý. Už jsme skoro u konce. Teď se zase otočíme, jako vždycky. Ne, neskaky. Tak, teď skaky. Jako bych to už někdy zažila. Jo, už jsi to jednou říkala. Tam říš se trochu pohnula. Nemáme tohle udělat i na opačné straně? Že jo, že to máme udělat i takhle na té straně. Jo. Jedem na to. Ty jo, a to bylo pro mě tak těžký zjistit, kam mám jít, ty jo. Počkat, nemám skočit rovnou sem? Že tam mám skočit? Já jsem chytrý chlapeček, já jsem to věděl. A teď tady na tu tyč. Jo. Jo, tak teď mi to začíná přemýšlet. Uvidíme, jak mi to dlouho bude přemýšlet, no. A ještě bych chtěl vysvětlit, proč zase měsíc nevyšlo video. Protože já nemám tak moc času, aby jsem mohl natáčet. Jakože mám školu, mám ještě své... Mám svoje povinnosti. Prostě moc času na to nemám, ale budu se snažit, protože mám natočit aspoň jeden den nějaký video, protože do 3 měsíců mám, než budu mít střední školu. Protože já teď chodím do 9. třídy a jsem skoro u konce a za 3 měsíce budu na střední škole. A na střední škole já jsem si vybral obor, kde prostě budu chodit každý den, to znamená, že asi už, když budu chodit na střední, tak asi moc videí nebude. Asi nebudou vůbec, nebo podle toho budou mít vůbec náladu po té střední škole, ale moc se tam netěším. A co teď jako máme udělat? Jako máme ty kameny schodit? Ale... Zůstaň tam. Jo, zůstaň tam, ano. Jo, my tam máme jít, haha. Ne?
mě se neboj, bude mi to dobře. Vážně, tak OK. No, maximálně videa budete ještě o mě čekat, protože budu mít ještě 2 měsíce volna díky tomu, než se připravím na střední školu, to znamená, že výhoda pro mě. Ale střední škola, tak to. No, a teď jsou ty skoky tady. Ach jo, ale jak to bude příšerně zdlouhavý, tak já vám to zrychlím, nebo vám to střihnu, jedno z toho uvidíte. Protože myslím, že moc lidí tady nebaví furt koukat, jak tady skáču, jak o život a stejně tam nedoskočím. Bylo to vidět takhle i u 4. dílu, kde jsem nejvíc umíral. Tam bylo asi nejméně shlédnutí jenom kvůli tomu, že jsem tam nejvíc umíral. Kvůli tomu se ten díl i tak jmenuje. Proč mi dělá problém? Já mám tak málo HP, to není možné. Já se bojím, že se zabiju. Ježišmarja, já jsem se malem zabil. Ach jo. Dodělal tady tu pasáž toho skákání. Prosím, kdo to udělal? Nenávidím ho, nebudu ho mít rád nikdy. Proč zrovna tohle? Proč neudělali normální skory? Proč já tady mám skákat jako prostě nějaký cirkusák? Já nejsem cirkusák, jsem princ. A princové neumí skákat. Tak třeba ten z animačky by to zvládl, ale já takový štěstí nemám na to, na ty výskoky. Mně ve hrách moc skoky nejdou právě. Ale tohle není nervovací hra, horší je Black Hole. To jsem si stáhl demo na Steamu, já jsem to hrál, se mi to sekalo a za druhý ty skoky tam mě nervovaly, že já jsem se tak nervoval, že bych to zastřelil nejradši. A už jsme tady, konečně, po 100 letech jsme zase nahoře. Zdrej! Dobrý. Tak. No a napijem se radši. Taková jistota. A jinak bych chtěl poděkovat lidem, kterým se líbí tady ta série. Jsem u ní nečekal takové, jak se dá říct, ohlas na 9 lajků, to jsem fakt nečekal. To je asi nejvíc lajků, co ještě tady ta série zatím dostala. Nejvíc lajků, co měla, tak měla 7. Jste se překonali, to jsem nečekal u vás. A to jsem tady tu sérii začal, když jsem měl jenom 30 odběratelů. Kam to máme? Jo, ke žebříku. Logika. Tak jdeme. Mě by zajímalo, co udělá Farah. No. Ty doufám, že nám nezdrhne. Bych radost neměl. O, tak princi to vyřešil dobře. A další písek hned po cestě. Tak. Ježišmarja, ne. Tak. To už je lepší, a ne tamto. Tyjo, jsi mohl zabít. Vlastně on zemřel, no ale... Já jsem vrátil čas. Až je dodnes. No. Hopla. A teď máme skočit... Tam? Vypadá to tak, že asi na opačnou stranu. Tyjo, já jsem tak chytrej. Tyjo, to je asi... To je náhoda prostě, ta... Co to mělo být? Co to mělo být? Nic jsem neskočil! Co dělá? Ach jo... No. Co je? Aha. Šplháme. A potom se nám to rozpadne. Určitě to tady je postavené z Madenčajny.
Jako vždycky. Tak na tom se nezhopneš, to... Ne, nerozbije. No tak to je dobrý. Okej. Okay. Tak tohle už dá, tohle už je snadný. Mě by zajímalo, kde pak je ten nožík. Už jsem na něj nedočkavý. Ty, jak... A, tamhle je díra. Pro tu farach. To znamená, že ona tady už může být. Ne, to je zezdová. Tak my jsme nahoře. Aha, tak to už dává smysl. My jsme v horním patře. Tady se mi to nelíbí. A pastičky. V 7. díle mi dělali problém. Dobrý. Asi teď budu dávat větší pozor. Poprvé, co se nám dveře nezavřou. Tak pojďte! Nepřátelé, já jsem se na vás tak velice těšil. Po jednom měsíci jsem vás neviděl. Ale připadá mi, že vypadáte furt stejně. Ten čert tady furt s tím, jak se to dá říct. Železem tady furt je. Nemáš být už zalezlej konečně doma? Čerti mají být doma, už jsem ti to říkal jednou. No. A teď si přinesl svoji partičku. Která tady moc dlouho nepřežila. A ještě otravenou holku si přivez, jo? No to... Má tady ještě někdo problém s princem? Aby si ho vyřešil? Jo, tak ty máš ten problém. OK. To chce být ještě do díky... sestava. Ej, přestaňte se bránit, mi se to nelíbí. Tyjo. To je nefér. Tři holky proti jednomu, to je nespravedlnost. Tyjo. Tak. Jau. A jsem dostal od ní. Rychle. Tyjo. Ty mi... Co to mělo být? Tyjo. Ale to byla chyba mix Matrixu, ne? My teď nehrajeme Matrixe. Ježíš Maria, zase ten čert. Ale neříkal jsem ti něco o tom vylézání, když nejsou Vánoce? Ach jo. Ty, když se poučíš, ty jo. To budou Vánoce, ne? Tak je, dorazíme, když jsou na zemi. Tak, haha, a teď se nezvedneš. A tadara tatam. To je všechno? Tak to je skvělé, že to je všechno. Jdeme se kouknout, co prince bude čekat dál? Jo, tak tam se dostaneme už k tomu meči. To je hustý. Dobře, příště budu pokračovat tam, kde jsem přestal. Skvělé. Byly předtím ty dveře otevřený? Já si myslím, že ne. My si půjdeme pro meč, že jo? Prosím, já už chci vidět ten meč. Tak jdeme posunout... Chtěl jsem posunout skříň.
Děkuju, hro, že jsi mě pochopila. Tak, princi. Myslím, že vidím to světlo, o kterém jsi mluvila. Buď opatrný. No tady jsme, jako kdyby bylo v rádiu, to není možný, ale. Tak vyskoč víš. Vyskoč víš, no konečně. Ach jo, tady je to asi taky nastavený jako Black Hole. Podle toho, jak kliknete na klávesnici, tak vám takhle vyskočí ta postavička. Úplně mimo mapu. Ty jsi úplně geniální, tyjo. Ale lepšího jsem tady nemohl mít. Prostě o ten milimetr se tam netrefí. Prosím. Ne, on se otočí. Tak a teď se tam tref. No sláva nazdar výletu, už jsme tam. Ne, to jsem nechtěl. Ach jo, já vypotřebuju písky jenom kvůli zbytečnosti. Ach jo, máme štěstí, že jich tady máme neomezeně. Když mluvíme o těch píscích, tak tam jeden vidím. Wow, tak tohle bych nedal v reále, tyjo. A to bych nedal. To by v reálu ani nešlo. Mečík, už je v našich rucích. Ta-da-da-da-tam. Fénix už má meč. Už jsme se dočkali. Oh, ten meč Excalibur, že jo? Ne, něm si stranu, já nevím, co to je za meč. Ale dokáže ničit tyhle věci. A tady je bonusová místnost, tak tam jdem. Ty zácluny tady, všude. Já si pamatuju v prvním díle, jak tady říkal. Je tady někdo? Já si myslím, že jsem asi nejde Asaru, nebo něco takového tady říkal. Tak a teď se napij, a teď tam! Si doufám, že to nemáte nahlas, teď byste se normálně lekli. O trošku máme. Ty bugy, jak tam byly vidět. OK. Tak. Farach, už jsme tady, máme večík. Ty jako na to nic neřekneš? Jako třeba díky, že jsi to zvládl, nebo něco takového. Ne, ona bude takhle blbě čumět, tyjo. Tyjo, co to je? Máš sílu Rastama. O, má sílu Rastara! O, děkuji! No, něco podobného jsem chtěl slyšet, díky. Tak, jdeme probít tu cestu, co je tady. My jsme... To není ten meč, který jsi mýval. Ten jsme vyhodili, to je z Made in China. O. Ale tady to vypadá jako, kdyby tady byli křesťané. Pustý. To vypadá jak... Jako kdyby tady někoho... A tady... To vypadá takový sklepení, takový... Říká se, že tento palác byl postaven na místě, kde už jeden kdysi stál. A já si myslel, že to jsou jenom povídačky. To je křesťanský kostel, že jo? Když jsou tady všude kříže. Tak to jsem nevěděl, že tady je nějaký křesťanský kostel. Tak chceme dělat teď? No, co vidím já, tak já to asi mám celý přeskočit. A já nevím, co budeš dělat ty. Ty tady asi budeš čekat. Hmm?
Ne, tam jsou netopíři, já nesnáším netopíry. Já jdu. Já jdu. Já tam vidím nohy. A dělám si zranu. Hej, ona zmizla! Hej, ona umí čarovat! Hej, nauč mě to taky! Já chci taky čáry, Marifuk. Abych zmizel hned tu. Hej, ale to je nespravedlivý, ona tam má prostě takhle mizící, jak se dá říct. Mizící místnost. A my tady to máme celý přeskákat, jako. Bych radši hrál za tu holku, to jo, to by bylo lehčí. Proč se to tady nestřídá prostě? Jednu hru za farách, jednu za prince, prince Perze a pískyč. Aha, já mám skákat tady. Já jsem taky dobrý. Já jsem nejlepší. Já ho prostě nechám propadnout celou mapou. Tak já to tam musím přesunout, ale jak, když to tam nejde? Tak co je? Nemám to udělat takhle? Počkat? Já si myslím, že jsem na něco přišel. Nemá to být takhle? Prosím, prosím, že jsem na to přišel. Ne! Mi neříkej, že to není dobře. No, já už jsem si myslel, že to není špatně, ty. No, já se tam zabiju taky. A mé písek. Myslíš, že tam doskočíš? Počkat, zkusíme zázrak, přeskočí to. Ne, má to ztrátu času. Musíme to celý podlí. Musíme to obejít na levou stranu. Na pravou stranu, to je nesmysl. Tam cesta nevede. Tyjo, ta kamera je taky dobrá. Dobrý. Hopla! A teď se budeme tady plazit takhle. Teď jdeme dolů. Zase vyšplháme nahoru. Ne, tak nevyšplháme, jenom takhle budeme vyset a teď skočíme na opačnou stranu. Ani ten princ tam nedoskočí. Ach jo. Já bych řekl, že už mě tady ta pasáž už začíná dělat problémy. Jak to, že tam nedoskočí? Vždyť to byl blbej milimetr. To není možný. Nemám třeba vylíz sem. A nebo mám jít sem dolů. Neříkej mi, že to mám skákat. To si děláš ze mě už fakt srandu. Ach jo. A zajímavý, že tenhle mi problém nedělal.